Vítám vás, vážení diváci, u dalšího videa a dneska se svezeme na lince 2 a to s tramvají 30T. Jdeme na to. Tak, prčice jsem si dal vodu do klávesnice, to není nejlepší. Tak, dneska jsem si řekl, že bychom mohli natočit video taky s něčím modernějším. Já firmu Škoda Transportation celkem mám rád. No, a mě teda ten vepředu nepotěší. Nepotěšil teda. Nepotěší mě taky stále dál. Zas jde hned za tu dobu odjet tady, no. Dobrý den, pane kolego. Měl by mu udělat, aby zamával aspoň. Posunujte trošku rychlejš, Krista pána. Na té rovince se toho moc kazit nedá. Až vám to nebude brzdit, nemusíte aspoň pak dělat novou díru. Tak. A 20 sekund, tak popojedem. Jo, a já tam... Aha. Tohle není nejlepší začátek, já si tak říkám. No jo. A to vypnu. Já jsem měl zapomněl na to, že máme přepli špatný směr. On se mi jak záhadně špatně přepnul. Tak. Tak. Ale to jsem nečekal upřímně teda. A mě to jednou už trošku couvlo, když jsem zkoušel, jestli to jede. Jak jsem nečekal, že mi to couvne víc. No, to by bylo tady miliony vyřešit papírování a dalších keců. A přesně, jo. Tak, nechci říkat, za 25 sekund to skutečně nestihnu teda. Ne, nejsem cvok. A to pak je skubych. Jo, tady vidíte krásně na tom tachometru, jo. Ta ručička podle mě ukazuje nějakých 42,5-43 km, jo. Ale píše to 47. Což je zajímavý. Tak. To je krásně, když hrajete na počítači, který má trošku vytuň lepší grafiku. Někdo cinknem jedem. Tak, 50, ale tachometr ukazuje 45. Tak jedem, pojď. Na to, že 11 večer. Tak ještě jsem celkem při smyslech. Tak, už se docela těším. No jo. Na novou verzi, ale to asi všichni. Už se těším na linku 61 i 13. Nejprve, že jsem chtěl udělat závěrečnou jízdu s linkou 61, ale nějak mi není nevyzbyl čas. Tak.
šup je 50, teď je to už jedno, jsme hoře. A šup z černý džoury. Jinak mám přeplíto, aby bylo denní světlo. Takže hol teď má denní světlo, musím říct, že to teda podle mě lepší. Než jenom tma. Já jsem to vyzkoušel tak jednou. Zahneš mi tu zastávku kurně fix. Máme trošku drsnější brzdu, tak. Podíváme se na to. Já nevím, jestli mi svítí světlo vůbec. Já svítí. Tak to pojďme někdy. To nevím furt poslouchat. Už. Bělohorská. No pojď, jdem. No ale bude to brzda. No jak je večer, tak s tím většinou stejně všichni jezdí vždycky trošku drsněji. Zajímá se, tady bude náhodou taky ta klimatizace. Já sice nech se zapíná, někdo psal, že je nikde, já nevím. Já? Protože tramvaj je vybavená klimatizací a nemůžu ji zapnout. No jo. Tak to bude krásná průjížďka, člověk nebude muset stát na semafore, na silnicích. Potraviny, večerka. Tak. Kubočka. Ahoj. Tak, jedeme. Tady máme červenou, to je výborný. Tak, nějak mi to nevyšlo, že nebudeme nikde čekat. Ještě mám 16 sekund, tak ať se v té tramvaji trošku provětrá vzduch. Tak. A můžeme jít dále. 39, 40, tak. Zamáváme kolegovi. Celé by mě zajímaly názory ostatních lidí na tramvaj Škoda. Kromě toho, že jsou předražený, jsou jinak podle mě super. Ještě nebudeme brát ty, kteří mají pevný podvozky, i když já Astery miluju teda. To má nejoblíbenější tramvaj. Ale vím, že když to někomu řeknu, tak mi má zadebila.
Sice jsou ostry příšerně nepohodlný, to je pravda. Z důvodu těch pevných podvozků. Počká, abych mě měl, že tam přejezd. Přechod. Ale jinak jsou fajn. Hlavně mě se na tramvajích od Škodovky líbí to, že jsou prostě, že mají místo pro řidiče, jo, to je podle mě, no já potřebuji na druhou stranu kokoti. Jo, že tam má, je prostor pro řidiče, jo, když se podíváte do nějakých várích, jak je tam ten řidič smrstlý jak sardinka. A v tramvaji od Škodovce má obrovský stanoviště, to je jako... Tak co, dáte mi tam to volno ještě dneska, nebo ne? Konečně. Myslím si, že tu budu trávit dětství. A jedem. Nikdo si nezmáčk, nikdo nic. Co se dá dělat? Co by bylo dobrý, že se udělal model 15. jsem do Simtu. Podle mě je velká škoda, že se sem ty modely nedají prostě... Já jsem se přenáč i dělat lučo. Jo. Jako se dá dělat prostě do Railworksu, nebo různě, že jo, vlastně skoro všeho. Že se sem nedá, tak je podle mě škoda, že se sem nedají. Že myslím si, že by těch tramvají tady bylo hrozně, jo. Že... tady. Že by to bylo prostě podle mě výborný, jo. To, že se tady svezete s tramvají. Tak jedem. Nevím, jak jsem vlastně o Vánocích se někdo ptal v komentářích, to si pamatuju. Jestli se ten cirkus bude stěhovat. A odpověď byla, že ano, že bude cestovat po mapě, jako je už půl roku tady, já nevím. Nevím, jestli by se takhle vydělal. Mít furt vlastně jedno zákaznictvo. No ještě by byla nějaká jiná. Je 4:12 asi má na pravděpodobnost, že tady půjdou děti na hřiště. Ale spíš bezdomovci, pravda, ale to říkám skoro u každého videa, když tady jedu. A zrovna to jsme teda těch tramvají moc neviděli, když to tak vezmu. Minutu, jo, to je výborný teda. Tak. A pojď jedem. Jsem ještě vůbec nikoho, jo. Tak,
Ano, já se pak přihlásím do toho, jestli chce dál. Tak. Tak, vybereme si to tady hezky a bude to pro tohleto video vše, ani když jsme vlastně vyjeli. Co říkám, že vlastně tady je to v té tramvaj napsaný špatně, tady konec tradici. Že je to slovenská tramvaj. Nebo česká tramvaj Terezy na Slovensku, takhle to budeme brát. Že jsme se šli úplně krásně. Tak jo, pro tohleto video už to bude ale vše. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalších videí. Takže se mějte a čau čau.